Ahojte, já vás vítám u mýho prvního videa, jsem Jana Jandová a možná byste znali mýho bráchu, jmenuji se Pavel, Games TV. Já jsem si předtím, než jsem začala natáčet, založila nový účet. No jako ne nový, já jsem to ještě nikdy nehrála, to samozřejmě, ale Pomeranč, 3.11. A kdybyste chtěli něco vědět, stačí tam napsat. Můžete mi dávat rady třeba, co bych měla natáčet. Prostě mi zkuste tak trošku pomoct, protože já jsem nikdy nenatáčela. Teď to je jak jsem říkala na začátku, první video, takže to pro mě asi nebude zrovna nejlehčí. Fakt, kdybych udělala nějakou chybu, řekněte mi, já si budu snažit opravit jakoby tu chybu. Jo, jestli chcete vědět něco o tom koni, tak vám hnedka řeknu. Že tady to začíná srát, co mi tady vyskakuje. Je to irský hunter, je to druh jezdecký kůň, je to klesná a je to zbarvený, je to stružák vlastního já. Narodil se před chvílí, výšku má 88 cm, váhu má 90 kg a je narozena dne 23. jakoby dneska, dá se říct. Jmenuje se Rybenka, já dám zahájit misi, protože potřebuju prostě misi udělat s ním. Tak trošku se mi to seká, jak se mi zdá. To se mi totiž moc nelíbí, když se mi něco seká. Asi si vypnu pár věcí. To tady ani mít nepotřebuju končit. A tady to čovina už mi teď začíná srát. Jestli mě sledují nějaký fakt malý děti, tak se omlouvám, nic jste neslyšeli, jo? Tak, stopuju to. Jenom abyste věděli, proč jsem to stopla, tak já udělám ty úkoly. Víte, tak se to totiž moc seká, to mi taky trošku docela neptá. Tak, udělám ty úkoly a potom můžeme pokračovat dál. Jenom abyste stejně moc nepřijdete, protože tady jsou fakt ty kraviny. Všechno vám ještě dopovím. Tak, stopuju to teďka a stříhám. Já si myslím, že můžeme natáčet teda dále. Jenom bych ráda věděla, jak dlouho už natáčíme, že mě se to tady seká pod tím. No, tak to nevadí, to já potom nějak vyřeším. A co můžeme teďka udělat? Jo, neodhodila jsem tu misi, počkala jsem, protože teďka můžeme dát připustit klesničku moji, naší. A ráda bych, abyste aspoň viděli s kým, jak vypadá a tak dále. Takže tak začneme nějak. Nemusí být to nejlepší pro mě zatím, protože já taky nejsem zase tak bohatá teďka. Budu taky muset začít trošku šetřit potom. A takhle teďka někdy uvidíte, třeba tady, to, tady ten se mi líbí, že on je problém, že já na něj nemám. A je dobrý, jako s genetikou. No tak, co tady ten? Taky není špatný, ne? Myslíte? Já vím, že možná se vám líbit nebude, ale on není tak hrozný. Jako, je dobrý na tu výdrž, to je dobře. Na drezuru je dobrý. No, pak na to jsem teďka zaměřila taky tu mojí. To tam je nejlehčí. A koukám, že o to zdraví zase a ta energie tomu ubere jenom. Co když umře? Ale dělám si teda potomky. Třeba to budou pěkný chřebátka, tak bychom se také od něj mohli vzít. No, vidíte, taky jsem na pěkný. A všechny jsou čistopravní. No, tak... Ale... Tak jo, ne. Není to hrozný zase. Musíme uznat, že není hrozný. Je pěkný. Jako je pěkný, je to jenom belouš. Zajímalo by mě, co z toho spíš vyjde jako... Takhle z toho...
nevím, kde je Kikinka 9, ale fakt jsem ten kund je pěkný. Jestli to je někdo z vás, kdo mě sleduje, tak fakt je pěkný. Fakt zkuste sdílet, to je jedno, jak to uděláte, ale kdyby se vám moje videa líbila, tak zkusíte je třeba sdílet. Zkusili bychom to nějak. A já bych byla spíš ráda, kdyby tam byly nějaký ty odběratele. Ne, jenom třeba dva. To bych taky byla ráda, to samozřejmě za ty dva, to je taky výborný. Ale bylo by to nejlepší, no. Tak jako, snad je chápete. Jdeme dál pomalu, takže já to teďka zase stopnu, až bude rodit, tak to zase zapnu, jako vidíme, ano? Zatím, tak jsem zpátky, tak zaměřila jsem jí asi tak, pokud to nějak nevadí, tak jsem jí dala na Anglii, protože já prostě, Anglie mi jde zatím nejlíp, já sama jezdím na koně a fakt jako to, a zrovna správně jsem to dala, takže tady ten den, ještě dneska, nám bude Rybenka rodit. To je divný jméno. No, to nevadí. Akorát musíme ji nechat zdárnout. A ona se chce zúčastnit, ona by se dala říct taky, se chce. To je divný. No, to je divný. Divný. Prostě divný. Se chce zúčastnit, potřebujeme, to máme za úkol. A asi to dáme teda na Titan, no nevím, jak to půjde, asi nebude to zrovna nějaký úplně boží. Tak, a jak vidíte, tak už to máme hotový, už jsem to udělala, už jsme to udělali a dostali jsme novýho koně. A ten nový kůň by mě zajímal, jak vypadá. Pěkný, není hrozný, no. Musíte uznat, že není hrozný, že je pěkný. Když tam bílej byl ještě, no ale... No to nevadí. Hlavně, že máme nějakého kluka. Jak se může jmenovat kluk? Se podíváme na barvu, já myslím, že... No, říkám se tvý ryzák. No, ryzák se může jmenovat. Taky mě to, že mě to, no, taková štek. Ryzák. Tak, Ryzák, no, bude to prostě Ryzák, tak snad se vám to líbí. Podle mě bychom to mohli dneska ukončit už tím, teďka jsme nakonec dostali jakoby novýho koně. No a necháme teda ještě jednou zastárnout kosničku. A ukončíme to tím, že se nám narodí hříbátko. Co mi to? Není hrozný nápad, ne? Tak. A druhý místo. Ale jo, pěkný. Pěkný místečko. Tak. Tak, jak vidím, tak už se nám bude rodit. Tak dáme. Zrovna vedle mě stojí Pavel. Ahoj. Tak. Ne, žádný Viktor, žádná Jáva. Tady to nevím, ani to je hnědák. Tak co kdyby se jmenoval? No, zrovna ten Pavel, když o něm mluvím. Tak. A já řekl ano. Tak. Tak, já si myslím... Že teda můžeme zase pokračovat. Ale... Dobrý. Nehejbe se to. Já jsem jenom vzala, že se to nehejbe. Tak já si myslím, že bychom to tady tím mohli ukončit. Narodilo se nám krásný hříbátko. Podívejte, je to Ryzák. Jenom Ryzák. Tak a ukončíme to tím, že vás pozdravím jak já, tak Pavel. A teď uděláme Rybenku ještě. Musíme dát to slad.
Tak. A hnedka potom budeme končit. Já myslím, že pro dnešek to je docela dlouhý, 10 minut. Pro dnešek si myslím, že to je až moc, taky trochu. Tak, tak a my se asi už budeme loučit. Ano, loučit. Tak, já říkám ahoj. A Pavle, teď na řadě ty. Hello, good.